Dobrý podvečer, dámy a pánové. Chtěl bych především vyjádřit svoji sounáležitost se všemi, kdo byli postiženi nedávnými záplavami. Na druhé straně vyjadřovat sounáležitost je poněkud málo. Přemýšlel jsem, co udělat, abych alespoň částečně těm, kdo byli postiženi, pomohl. Byly zde dvě varianty. Buď se ostentativně proletět helikoptérou nad zaplavenými oblastmi, ale silně se obávám, že to nikomu z postižených nepomůže. A nebo navrhnout konkrétní, byť malý vklad do pomoci těmto lidem. Rozhodl jsem se proto, že požádám hradní stráž, která mě podléhá, aby se zapojila do záchranných akcí, ať už v oblasti Radotína nebo v jakékoliv jiné oblasti, s tím, že pevně věřím, že tito vojáci budou užiteční jak při případné evakuaci, při ochraně objektů nebo při čemkoliv jiném. Takže toto rozhodnutí je možná méně viditelné než let helikoptérou, ale o to užitečnější. Na druhé straně bych chtěl ocenit postoj vlády České republiky, která uvolnila prvních 300 milionů korun na pomoc těm, kdo byli záplavami postiženi. A chtěl bych vás ujistit, že v případě, že se nedej Bůh budou živelné pohromy opakovat, hradní stráž je kdykoliv připravena účastnit se akcí na pomoc postiženým. Děkuji vám za pozornost. Já také děkuji a nyní bych požádala o slovo velitele hradní stráže, pana Radima Studeného. Přeju dobrý večer, dámy a pánové. Já bych chtěl říct, že hradní stráž celý dnešní den se snaží připravit si síly a prostředky k tomu, aby jsme mohli eliminovat následky živlu, který je v České republice. V současné chvíli se připraveni nasadit okamžitě 60 příslušníků hradní stráže, což svým způsobem je jedna rota, a jsme připraveni nasadit v okamžiku do 10 minut od výjezdu z kasáren. A to si myslím, že to je velký vklad na počty vojáků hradní stráže, který činí v současné chvíli 600 osob. Já vám velice děkuji a děkuji také za vaši účast na dnešním tiskovém briefingu a těším se s vámi brzy na Vyněrou. Já vám přeji hezký den a zejména, abyste se neutopili, i když u novinářů je toto přání poněkud ambivalentní. Hezký den, dobrý večer.